Žalovat prezidenta republiky se nesluší. A proto by vnučka v novináře Ferdinanda Peroutky Terezie Kaslová měla platit vyšší náklady řízení. A to v soudním sporu kvůli výroku prezidenta Miloše Zemana, že peroutka je autorem článku Hitler je gentleman. Je správné, že právníci hradu vyšší náhradu nákladů požadují, mohou si prezidenti odteď říkat ve své funkci, co chtějí, tedy i nepravdy. A kam se ve sporu ztratilo hledání neexistujícího peroutkova článku? Mým dnešním hostem je advokát Marek Nespala, který zastupuje kancelář prezidenta republiky v soudním sporu ohledně díla novináře Ferdinanda Peroutky a nejenom v tomto sporu. Dobrý den, pane doktore. Dobrý podvečer vám i posluchačům Českého radiožurnálu. Pane doktore, paní Kaslová, jak jsem e, naznačila v úvodu podstatů toho sporu, e, podle nedávného prvoinstančního rozhodnutí soudu ve sporu prohrála. E, vám jako vedlejšímu účastníkovi řízení to ale nestačí a rozhodli jste se požadovat, podat odvolání a požadovat vyšší úhradu nákladů řízení. Proč, pane doktore? Já bych nejprve uvedl na pravou míru ono, onen úvod, že se nesluší žalovat prezidenta republiky. Prezident republiky samozřejmě žalovat být může, ovšem je otázka, jak проч и Ten spor trvá dlouho, já bych se dostal v nějakém závěru k tomu, že to považujeme v podstatě jako spor pro spor, protože já už jsem před více než čtyřmi lety na začátku tohoto sporu říkal, že tak to se žalovat nemá. Nicméně ten spor je podle našeho názoru jaksi živen a protahován, má, svojí, má svoje heslo i na Wikipedii, takže jsme s klientem dospěli k závěru, že tak, jak jsem říkal v ostatních médiích, že už by mělo mít i výchovný efekt toho, aby to taky peníze stalo nějaké peníze. Aby nějak pocítila, že nejenom tedy prezident republiky, ale v podstatě každý potenciální účastník řízení musí mít taky nějaká práva, možnost nějaké obrany v širším slova smyslu. Říkáte výchovný efekt. To je to spojení, které jste zmiňovali v dalších médiích, tuším včera v České televizi a tak dále. Objevilo se to. Dokázal byste mi to rozvést? Jak chcete paní Kaslovou vychovávat, nebo v čem ten výchovný efekt má spočívat? nebo... Povinnost k náhradě nákladů řízení neúspěšného účastníka je procesní sankce. Já jsem od samého počátku tvrdil, že takto žalobu podat nelze. Paní Kaslova si byla vědoma, že nemůže žalovat prezidenta republiky. To není výsada Miloše Zemaná nebo Václava Klauze, ale to je judikát už z roku 1994 ve vztahu k Václavu Havlovi. Nuže poměrně nelogicky žalovala kancelář prezidenta republiky, která už vůbec žalována být nemůže a i uproti mému upozornění prostě na tom trvala, takže to muselo Až u nejvyššího soudu a věc se vrátila na začátek. Jenom bych pro upřesnění chtěl uvést, že už v tom prvním rozsudku obvodního soudu pro Prahu 1 požadovala a dostala náhradu nákladu řízení, tuším nějak přes 25 000 korun. Poté vedla exekuci, i když na ten jeden výrok. Podle našeho názoru vůbec důvod k exekuci nebyl tam požadován. Nicméně bylo to rozhodnutí soudu už vykonatelné, protože to bylo, tuším, na základě, ta exekuce se vedla na základě rozhodnutí odvolacího soudu. To je sice pravda, ale ze samé podstaty věci každý, kdo ten obor zná, tak si musí musel být vědom toho, že pokud by. Byla vykonána umluva, tak to už nelze vzít zpátky. Jedná se o zadosti, pane, učinění, satisfakci. Pane uspokojení. doktore, ale vy tady hovoříte o tom, že v podstatě podle vašich slov paní Kaslová vede zbytečný spor, který zbytečně zatěžuje vás, co by tedy stranu sporu v tuto chvíli už jako vedlejšího účastníka sporu, že ten spor. Protahuje dlouho, když bych zjednodušila to, co vy říkáte, ale to přece asi zas tak jednoznačné není. To by se pak nemohlo stát to, že prvoinstanční a následněj odvolací soud v první fázi toho sporu dal paní Kaslové za pravdu. Pokud by to bylo tak jednoznačné, jak říkáte, tak by to přece se muselo projevit už v tom verdiktu. Tak a přímo, je potřeba se vrátit do 1. září 2016, kdy odvolací soud rozhodl, takže změnil rozsudek soudu prvého stupně. A je potřeba připomenout veřejnosti, že se jednalo o čtyři samostatné nároky, čtyři samostatné výroky, kde tři byly změněny a žaloba zamítnuta a jenom ohledně onoho článku je Gentleman se pokračovalo. Takže to, to je za prvé. Za druhé, já prostě tvrdím, že mělo být na samém počátku postupováno po právní stránce jinak. A pokud by takto postupováno bylo, tak už by bylo dávno ve by věci rozhodnuto a věděli bychom nejenom tedy na Pražském hradě, ale v celé naší zemi a právní kultuře, jakým způsobem má být postupováno. Pane doktore, jak tedy mělo být postupováno? Jak si napovídat, ale podle mého právního názoru, který se na první poslech asi nebude líbit odborníkům z rad ústavního práva, jsem přesvědčen, že, mělo být, že měla být podána ústavní stížnost proti jinému zásahu veřejné moci. Oponenti budou tvrdit, že to lze až po vyčerpání všech opravných prostředků, ale za znalosti současné judikatury je třeba konstatovat, že prezidenta republiky prostě před obecními soudy z důvodu jeho nedostatku věcné legitimace žalovat nelze. Takže podle mého názoru měla být podána žaloba, pardon, ústavní stížnost ústavního soudu podle paragrafu 72 odstavec 1 písmeno A ale ne a 2 zákona o ústavním soudu a ta by byla na ústavnímu Jiný, testu. Jinými slovy, podle vašich, vašeho tohoto vyjádření, ale i podle toho, jak se tady v tuto chvíli je, jeví verdikty v této kauze, z toho vyplývá, že prezidenta republiky, jakéhokoliv prezidenta republiky mm -hmm. v tomto nastavení v současném právním rámci, nelze žalovat, i kdyby řekl jakoukoliv nepravdu, jakoukoliv lež. Tak to také není pravda v případě excesivního výroku. To znamená, že by v restauraci řekl sousedovi, že je paroháč, no, tak samozřejmě to spadá pod režim paragrafu 81 sedujících občanského zákonníku a tedy žádnou indemnitu ani imunitu e, v, ne, nemůže požít prezident republiky. Ale jak, jak jsme se dozvěděli z nepravomocného rozsudku e, obvodního soudu pro Prahu 1, e, v této konkrétní věci žádné právní normy stanovené pro výkon své veřejné funkce prezident neporušil. Když bychom to vzali úplně jednoduše, pane doktore, článek Hitler je gentleman, Ferdinand Peroutka nenapsal, respektive vy jste nepředložili důkaz o tom, že by takový článek skutečně existoval a že by byl otištěn v časopise Přítomnost. To není dostatečné potvrzení toho, že ten výrok nebyl pravdivý, že to byla lež? Teď se, no lež, tak lež je vědomě uvedená nepravda. Prezident republiky trvá na tom, že tento článek svého času v historii četl a podporuje ho i tvrzení veřejné tvrzení bývalého ministra kultury Pavla Dostála v, v pořadu če, České televize Jenže to, na Ostro. Ano, ano, ale to vyjádření pana ex-ministra Dostála se odvolává, nebo z toho vyjádření vyplývá, že pan ex-ministr to také někde četl o tom, že tento článek se měl Pane exminister neříká, já jsem ten článek viděl. Já e, budu přesně citovat z přepisu, kdy e, dokonce jsem se dočetl, že veliký český novinář Peroutka o Hitlerovi ve 30. letech řekl, že je to gentleman a že se určitě dohodnou. Ano, ale to se mohl dočíst v jiných publikacích. Z toho nevyplývá, že se to dočetl přímo v tom článku, který a by našel. Teď se dostáváme k meritu věci. E, dokazování v tomto směru vůbec nebylo doposud vedeno paní Kaslová nepřekročila nebo nepřekonala první základní atribut žaloby k její projednatelnosti a sice tvrzení rozhodných skutečností a nabídce důkazů k ním s tím, že měla přesně a byla vyzývána opakovaně, aby doplněla které konkrétní zákonné ustanovení bylo porušeno a potom bychom se dostali k dokazování. To dokazování vůbec ne, neproběhlo a důkazní návrhy stran i dobovou literaturou a tak dále byly zamítnuty. Takže my jsme pořád na samém počátku, byť je to dnes přesně pět let od konkrétního projevu. Říká můj dnešní host, kterým zůstává Marek Nespala, advokát, který zastupuje kancelář prezidenta republiky v soudním sporu ohledně díla novináře Ferdinanda Peroutky. Pane doktore, nicméně, jak jsme si tady řekli, um, vy jste nepředložili důkaz nebo nebyl předložen důkaz o tom, že článek Hitler je gentleman z pera Ferdinanda Peroutky skutečně existuje, že byl otištěn byl v dole na oné pověstné stránce časopisu Přítomnost není to z vaší strany, řekněme, arrogantní a teď nemyslím z vaší strany osobně, ale z vaší strany, kterou zastupujete, arrogantní přístup vůči paní Kaslové, když se soudí o něco, kde se zdá, že tvrzen, tvrzení prezidenta Miloše Zemana dokázáno nebylo. A vy proškolujete, nebo školíte za to, že hájí čest svého dědečka. No tak já si osobně myslím, že pan Ferdinand Perútka by tuto žalobu nepodal, protože... Tak a to je asi to... těžké předjímat, pane no, doktore je potřeba se na ten případ dívat nikoli meriální zkratce Hitler je gentleman, ale skutečně z hlediska celé šíře jeho předmětu. Jedná se o celkem čtyři nároky, kdy, jak už jsem říkal, ty tři byly jaksi vyhrány ze strany prezidenta republiky a teď, co se týká samotné faktologie ohledně onoho článku. Já jsem s prezidentem republiky několikrát o věci hovořil a nemám jediný důvod nevěřit, že tento článek on nevnímal svými smysly, stejně tak, jako o něm hovořil tehdejší minister kultury. Počkejte, pane doktore, vy věříte tomu, že ten článek skutečně existoval přes všech natvrzení literárních expertů a vědců o tom, že prostě nebyl? Já jsem přesvědčen na základě klientské práce a jak s klienty pracuji už 27 let, že v, skutečně můj klient vnímal svými smysly tento článek, který by i z hlediska času naprosto zapadal do tehdejší tvorby Ferdinanda Peroutka. Dokázal byste mi to odpovědět méně právnicky, pane doktore, vy věříte tomu, že ten článek skutečně existoval a vyšel v tvrzené podobě v časopise přítomnost? Teď odborníci říkají opak? Já jsem přesvědčen o tom, že ten článek existoval, už jenom kvůli tomu, že v, v další články byly mnohem a mnohem horší a prezident republiky vyslovil své politování nad tím, že na této konferenci nehovořil ano, ale... o mnohem, o mnohem ale... jaksi horších článcích, ale vraťme se na, na celý ne, ten pane, počátek. Pane doktore, vraťme se prosím ještě právě k onomu článku Hitler je Gentleman, který Není, není v, archivu, v digitálním archivu časopisu přítomnost, celý obsah tohoto časopisu byl digitalizován, je zpřístupněn v archivech, řada badatelů potom článku pátrala, ostatně prezident Miloš Zeman vypsal odměnu tuším 100 000 korun, pátrali potom jeho nejbližší, nejvěrnější spolupracovníci marně pane doktore, není na čase přiznat, že ten článek prostě neexistuje? My jsme pátrali rovněž a jako teď už bych odkrýval karty před potenciálním budoucím důkazním řízením. Ona ta situace za druhé republiky nebyla tak jednoduchá. Tento článek měl být 28.10.38, kdy se lze jenom těžko představit, že by to místo, o němž hovoří prezident republiky v takto významný den na úvodní stránce bylo vyplněno nějakou reklamou na francovku nebo něco takového. tedy existovala cenzura. A víc už neřeknu, protože se musím připravit na eventuální dokazování, které, jak po třetí nebylo ještě zahájeno. Vytvrdíte nebo naznačujete, že máte důkaz o tom, že ten článek existoval? K tomu se nadále nebudu vyjadřovat, protože by to bylo neetické ve vztahu k budoucímu posuzování této skutkové věci soudem, který se tím může nadále zabývat a vzkazovat tyto věci jinou než procesní formou, by opravdu nebylo na místě. Pane doktore, je podle vás toto, tento vývoj celého sporu hoden role a pozice prezidenta Miloše Zemana. A teď hovoříme o tom, že ten výrok byl pronesen před pěti lety. Je to pět let, kdy se neobjevil žádný důkaz o tom, že ten článek skutečně existoval přesně v té tvrzené podobě podepsaný Ferdinandem Peroutkou. Jinými slovy, pět let se podle všeho zdá, že prezident minimálně říkal nepravdu, pokud tedy vezmu, že to bylo nevědomé tvrzení. To celé končí tím, že vy řeknete, že potřebujete ještě proškolit vnučku Ferdinanda Peroutky, paní Kaslovou, že se vůbec tedy domáhala u soudu omluvy nebo ochrany svého dědečka. Je to podle vás důstojný příběh pro hlavu státu? Já si myslím, že je navíc důstojný. Už jenom kvůli tomu, jaká i právní politická společenská debata se ohledně postavení prezidenta rozvinula a jak aplikační praxe může nalézat jeho právní postavení to není otázka jenom Miloše Zemana, to je otázka do budoucna vůbec pojetí postavení prezidenta republiky v ústavním a právním řádu republiky, tedy české. Takže v... A co se týká vůbec té původní myšlenky, je potřeba se skutečně vrátit na začátek. Co bylo tím sdělením? To nebyl zdaleka jenom Ferdinand Peroutka, on hovořil stejným způsobem o ministru Churchillovi, o Knatu Hansnovi. To, to znamená, tam nebyl zlý úmysl v žádném případě. Naopak zdůraznil, že si Ferdinand Peroutky váží. Aha. Pane doktore, zeptám se ještě jinak. Není tento váš postup, kdy tady žádáte po paní Kaslové vyšší náhradu nákladů, než která byla přiznána v tuto chvíli prvoinstančním rozhodnutím soudu, není tento váš postup ukázkou arogance? Vůbec ne, protože my jsme třeba nezahrnuli do tohoto výpočtu náklady na exekuci to jsme skutečně pojeli jako pomílení, nemohu vyloučit, ten spor není pravomocně skončený, že k tomu ještě přistoupíme. Ale když jsme udělali takový nějaký součet, jako co všechno po nás paní Kaslová, která tvrdí, že žádné peníze nechtěla, chtěla, měla je nepravomocněji přiznány, tak jsme si řekli, jako proč i v zájmu, to není zájem prezidenta republiky, ale v zájem státního rozpočtu, proč jako v tuto chvíli oproti takto vedenému soudnímu sporu postupovat defetisticky a říct, na tak jako paní Vlkaslova se zviditelňuje, my, my to budeme hrát dál. Ne, jako uplatníme stejně, tak jako to dělá ona, uplatníme všechny možnosti e, právního postupu e, v procesním právu. Pane doktore, omlouvám se ještě jednou. Je to skutečně důstojné pro prezidenta republiky, když se bavíme o podstatě případu, kdy ale prezident Miloš Zeman, jak jsem říkala, minimálně neříkal pravdu. Vy jste zkrátka nepředložili ten dotčený článek, o kterém hovoříme. <hle> Není to otázka důstojnosti, je to otázka důslednosti. Prostě prezident republiky se musí hájit, jak jako osoba fyzická, tak jako zástupce svého nejvyššího úřadu zemi. A skutečně nejde si z prezidenta, jak to máme v jiných kauzách, dělat, řekněme, trhací kalendář. On k tomuto kroku. Možná prezident by si neměl činit trhací kalendář z faktů, která používá při svých projevech. Vraťme se k podstatě sporu. Tam jsou čtyři výroky, tři z nich byly důvodné. Zůstává pouze tento, který je předmětem sporu. Pane doktore, zajímalo by mě ještě, kdo vám, co by právnímu zástupci dává pokyny k dalšímu postupu v této kauze. To Je Je to prezident Miloš Zeman, nebo je to vedoucí kanceláře prezidenta republiky, jeho kancléř pan Minář, nebo vám to zprostředkovává tiskový mluvčí pan Ovčáček? To bych vám strašně rád řekl a veřejnost by to asi taky no, zajímalo, mě by to velmi ale, zajímalo, ale jedná se o velmi intimní vztah mezi advokátem a klientem, ale mohu vás ubezpečit, že konkrétně tuto kauzu řeším osobně s prezidentem republiky. Takže i Dovolím si tedy, když jste tak naznačil, tak ještě pokračovat v onom intimním dotazu. Tedy i tento poslední pokyn, žádat vyšší náhradu nákladů pro paní Kaslové, vám vydal prezident Miloš Zeman. Říkám, bylo by to velmi efektivní a pozitivní, kdybych pohovořil o této intimní sféře vztahu advokáta a klienta, ale to mě skutečně, jak si můj stav naprosto vylučuje. I kdyby to bylo pozitivní. Byl to Miloš Zeman nebo to nebyl Miloš Zeman? <laughs> Do té pasy se vlákat nedám. <laughs> Říká můj dnešní host, kterým zůstává advokát Marek Nespala, který zastupuje Pražský hrad ve sporu ohledně údajného domělého článku Hitler je gentleman, který měl napsat novinář Fer Ferdinand Peroutka. Pane doktore, kolik už tato kauza stála Český stát? No, tak to vám neřeknu, protože. A, teď se neptám na náklady soudu jako takového. Ptám se na náklady právního zastupování kanceláře prezidenta republiky. To skutečně nevím. To skutečně nevím, ale tady se nejedná jenom o tento jednoduchý procesní rozměr uh, úkonů uh, civilního řízení, ale o celou, celou řadu dalších rozsáhlou řadu dalších analýz a pro mě. Já to opravdu nevím. protože protože neúčtuji... Ale sponěn orientačně nevím, jako skutečně to by bylo velmi neseriózní, kdybych o tom hovořil. Protože Když bych řekla orientačně, řekněme 400 tisíc korun. Já dnes absolutně se nemohu vyjádřovat, to by bylo Já neseriózní. se ptám proto, aby to nevypadalo, že jsem já to číslo střelila úplně od boku, tak na přelomu let 2017-2018 vyšel článek v Mladé frontě dnes, kde jste v té době odhadovali náklady řízení na 189 tisíc korun. Tak se ptám, jestli už to může být dvojnásobek, jestli se můžeme blížit k půl milionu korun. To Kč. já opravdu nevím. A, e i kdybych to věděl, jakože já neúčtuju osobně, tak bych musel být zproštěn povinností zmečenlivosti. Je to zase taková ta druhá sféra e, intimity vztahu mezi advokátem a klientem a nejsem zmocněn, i kdybych to věděl o tom hovořit. Ještě by mě zajímala jedna věc v této souvislosti. Vaše advokátní kancelář má službu na poskytování, má smlouvu na poskytování právních služeb pro obory lány, pro hradní oboru lány. Ještě to platí, nebo to byla smlouva, která vypršela v prosinci 2019? Z veřejného registru smluv byste se to mohla dozvědět, ale já to taky nevím. to. Tam jsem se dočetla, že to končí posledního prosince 2019, tak se zeptám ještě příměji. Budete pokračovat v téhle smlouvě i v roce 2020? Pokud budeme osloveni, pokud budeme úspěšní s nabídkou, tak samozřejmě velmi rádi. Nebyla to, pane doktore, nějaká, řekněme, odměna právě tato smlouva na poskytování právních služeb pro Lány za to, že zastupujete prezidenta republiky v tomto a v dalších sporech? Tam se proto, že to bylo přiděleno pod limitní zakázkou, neproběhlo výběrové řízení, tender nebo ta rámcová smlouva je vypsána na 1,5 milionů korun bez DPH, tedy do onoho milionového limitu. Tak na to jsem odpovídal s úsměvem asi před rokem, když ten tender ten tady probíral. Mohu vás i veřejnost ubezpečit, že soustažnost mezi kauzou Peroutka a lesní zprávou Lány a rozsahem právních služeb, které se tam poskytují v úplně jiné oblasti, skutečně není, jakože tady sedím. Mě to zarazilo, protože právní kanceláři, které tuto službu poskytovali před vámi, měli vždy napojení na kanceláře Vratislava Mináře nebo na jeho, řekněme, politiku. Když bych byla konkrétní, advokátní kancelář je Střáp Tománek, patřila mezi největší sponzory prezidentské kampaně prezidenta Miloše Zemana, mezi stranu práv občanů Zemanovci. Další advokátní kancelář, která také poskytovala právní služby Lánům, což byla advokátní kancelář Halva Lejar, tak pan Halva zase pracoval pro Vratislava Mináře, pomáhal mu se získáním dotací. Tak jestli vás neznepokojuje, že další v řadě je vaše kancelář? No, tak to vůbec ne, protože lze zjistit, že naše kancelář zastupuje kancelář prezidenta republiky a související subjekty už někdy od roku 2003, takže s so osobou pana kancléře to nemá vůbec nic společného. To, že... A i služby pro Lány poskytujete od roku 2003? To si nejsem úplně zcela, no to od té doby určitě ne, ale jako nějaké konzultace už já jenom, za, za já vím, že, vedení hradu tam, tam byly. Vím, ale, že pro hlavu státu pracujete dlouhou dobu, ale tohle je přece jenom jiná věc. No tam, říkám, to, to jsou související otázky, je jsou zřizovatele, takže jako mohu vás ubezpečit, že skutečně s jim konkrétu, s osobou pana kancleře to nemá vůbec nic společného, ani peroutka, ani lány. Ale žádnou další smlouvu v registru smluv pro lány jsem nenašla, jenom tuto, pane doktore. No já nevylučuji, že se tam může brzy objevit za předpokladu, že vznikne klientský vztah, respektive bude pokračovat. Když bych se ještě na závěr krátce vrátila ke kauze soudního sporu s Terezí Kaslovou ohledně článku, domělého článku Ferdinanda Peroutky, zajímala by mě ještě Jedna věc. V květnu tohoto roku, totiž obvodní soud pro jeden z pražských obvodních soudů, přiznám se, že teď nevím přesně, který to byl, um, rozhodl v soudním sporu pana Zdeňka Šarapatky s prezidentem Milošem Zemanem ohledně jiného nepravdivého výroku prezidenta Miloše Zemana, který pronesl v jednom ze svých rozhovorů, který jako prezident poskytl. Soud přikázal prezidentu Miloši Zemanovi, respektive České republice, aby se v této kauze omluvil za to, že ten výrok byl nepravdivý. Jak je možné, pane doktore, podle vašeho právního názoru, že v tomto případě mohl soud dospět k názoru nebo k výroku, že se stát má omluvit za nepravdivý výrok prezidenta Miloše? Zemana. A v tom sporu, o kterém jsme hovořili doteď, takový verdikt není. V podstatě jste si odpověděla e, před otázkami. Zda je důstojné prezidenta republiky, aby vedl podobné spory. Prezident republiky vyhodnotil, že v případě doktora Šarapatky se jedná o tak marginální záležitost, že e, nás z toho takzvaně stáhl z toho případu a nadále e, tento případ řeší samostatně Ministerstvo financí. Takže co se týká absolutních detailů té kauzy, tak o tom nevím. E, za druhé, to jsem si zase odpověděl, nebo jsem odpověděl já už předchozím vyjádření. E, ta problematika právního postavení prezidenta republiky je tak rozsáhlá, tak nová, tak originální, že jednotlivé senáty, jednotlivé soudy a jednotliví soudci mohou mít různé názory. Takže my z napětím budeme očekávat, jak se vývoj aplikační praxe při řešení postavení prezidenta republiky v těchto vztazích bude nadále vyvíjet. Nepřepokládejme, že to skončí u obvodních či odvolacích soudů. Podle vás je tenhle případ něčím jiný? Pan Šarapatka a pan Peroutka. Tak případ to jste mě, mě vyzkoušela, to bych se s tím musel seznámit při nejmenším jedním. když jiný tom, myslím tu podstatu, že obě ta tvrzení tedy nejsou pravdivá, která no, pronesl prezident Miloš Zeman. Teď jako budu teda na první dobrou spekulovat, ale sama podstata onoho tvrzení a forma a místo v případě v kauzi Fernanda Peroutky se jednalo o politický o projekt s obrovským přesajem v konferenci a v případě doktora Šarapatky, pokud si vzpomínám, tak to bylo v nějakém rozhovoru, kde. Na Barandov, jako ano. bývalý zaměstnavatel, prostě si vzpomněl, že se zbavil e, nějakého zaměstnance a, a v, nadále tedy e, je to... To dokazování skutkového stavu je tam vedeno prostě tímto směrem, ale říkám, v té věci nezastupuji, takže. Mimochodem, to by mě zajímal váš názor, pane doktore, kde je závažnější říkat nepravdu. Na mezinárodní konferenci v pozici prezidenta republiky anebo na televizi no, Barandov o, o, při rozhovoru s prezidentem. Na té pasy se vlá, vlákat nedám, ani o jednom nebylo pravomocně řečeno, že to je nepravda. Obě, Oba případy jsou předmětem důkazního řízení, které není pravomocně skončeno. Kde takže... podle vás může k závažnější újmě na právech, eventuálně na cti. Tak, to je skutečně otázka pro specialisty na civilní právo v oblasti ochrany osobnosti. Samozřejmě jedná se o z, masivnost zveřejnění, jedná se o úmysl, jedná se o, o určitou míru nepravdy nebo důkazní nouze. To je, to je na přednášku na, ve třetinou, čtvrtém ročníku na právnické fakultě. Není to jasné? Mezinárodní konference k 70. výročí osvobození koncentračního táboru v Osvětimi versus rozhovor na televizi Já Baranda. nevím, jaká byla sledovanost v médiích té konference přesně před pěti lety a jaká byla sledovanost onoho rozhovoru na soukromé televizi. Říká můj dnešní host, kterým byl advokát Marek Nespala. Advokát, který zastupuje prezidenta Miloše Zemaná, kancelář prezidenta republiky v soudním sporu ohledně článků Ferdinanda Peroutky. Děkuji vám za rozhovor, pane doktore. A já děkuji za pozvání. Krásný večer. A od mikrofonu se loučí Marie Vastlová.